Večkem si vylečím. Hm. To je ještě docela dobrý. Stuha? Čo mi asi tak bude stuha? Ale že bych si chtěl svázat v lásky a vydobit si. Uši, jich je hodně. Výmomnice! Wow. Tak se to dělá. Batman style. No tak, teď jsem se bránil. Tý hnusáku. Končil, dívej. Oh, nice. A zatím jsem měl žádný nějaký extra brutální kombo, jak bych udělal v normálním Assassinu, to čumím. Oh shit, nástava, rychle pryč, myslím, že tam přibylo hodně, podívejte se, nemám minimapku. Já se radši ani neotáčím. Au, mě trefili. Zdrháme. Uniknete z Bastily. Hop. To se mi tak skoro povedlo. Mizíme odsud, sakra. Než po nás začnou střílet, jdi dole. Dívejte se, tam dole bylo spousta. Vypadá to, že sem už nabíhají občané. Jo, někdo po mě střílí. A moc se mi to nelíbí, protože to mířitko... To by bylo, kdyby ho trefilo přímo do zadku. Viděli jste to, on se pechytl za prdel. Chudá garvo. Teď se tak dobrý dva měsíce pořádně nevysere. A on jsem hodil dimunici, aha. Zpátky nehárvo. A zase na mě střílí, jo, a zestřelili mě dolů. Mě znamenalo, kdo po mě střílí. Protože jak se mám něčemu takovému bránit, jo? Nějak nejde, když tady lezu pozdí. Skoro mě to zabilo, dívejte se, kolik mám heltu. Pěkně vás masakrovali. Oh. Sakra, to byl zásah. Tady někde je truhlo. A bez dovednosti otevírání zámku nelze otevírat zámky. Takže se někdy musím naučit otevírat zámky, jo? Pak se sem vrátit. Dobře. Dobrá tedy. Žádný takový. Útok. Slez dolů, Arvo. Začni rubat. Je jich moc. Výmomnice. Au, co brání? Jsem nečekal. Tak, můžu, ano, prolutovat je pěkně. Mojich drahocené 10 franků, all. To je úlovek, 4 šperháky, kurňa, ještě tak bych uměl odemykat, že? To bych to možná i využil. Šperháky na maximum. Těch ti strážní na sobě nosí sami šperháky a ten poslední zmizel. Škoda. Mohl jsem ho ještě lootnout. Vzdáváš se? Tak utíkej. Co ty? Oh, ty asi už nic. What are you waiting for, Pispot? It's time to jump. What? Prison scrambled your brains, old man. Drink took care of that a long time ago. Get up there. I can't. That's impossible. That's the purview of every. To je dobrá odpověď. Že mu naměkl mozek ve vězení. Ne, to už si postaral chlast. Asi už mi nezbývá žádná jiná možnost. Sbohem! Hurá! A záběr Arva, jak se rozpleskne. Ochodník nám vycenzuroval tím, že odjeli kamerou pryč. To jsou hodní. Opravdu hodní. Assassin's Creed Unity.
podtitul, nejzabugovanější hra. Tak, předpokládám, že tohle je konec hry a že pustí titulky, protože jinak nevím. Myslím kredity teda. To Arvo nemohl přežít přece. To není možné, to je Terminátor. Please? That's some welcome. One can't be too careful. Not after what happened. Elise, I've... Haven't you done enough to repay my father's kindness? Elise, please. You can't believe I killed Monsieur de la Serre. Your father... He wasn't the man you thought he was. Neither of our fathers were. I know exactly who my father was, Arnaud. And I know who yours was. I suppose it was inevitable. You an assassin, me a Templar. You? Does that shock you? My father always meant for me to follow in his footsteps. Now all I can do is avenge him. I swear to you, I had nothing to do with his death. But you did. No. No! By my life, I swear I didn't! Is that... A letter intended for my father the day he was murdered. Read it. Grandmaster de la Serre, I have learned through my agents that an individual within our order plots against you. I beg you to be on your guard at the initiation tonight. Trust no one, not even those you call friends. May the Father of Understanding guide you. El. I found that on the floor of my father's room. A no-pin. I didn't know. Neither did my father. How could I have known? Just go. Please. No, ale z toho hlavně přece Elise nemůžeš obviňovat. Kdybych to nevzal já do svých rukou, tak Poslíček to stejně nestihnul. Poslíček přišel akorát, když ten kočár odjížděl a pak se tvůj otec snad domů už nevracel. Takže to na mě nemůžeš svádět. To není moje vina. Ale vypadá to, že s Elise už asi nebudeme kamarádit, to je škoda. Já už jsem plánoval, jak pojmenuju naše děti. Tohle Notre Dame, ne? Pořád nefungují, co Arvo? Mohl bys si nechat dát dopravit. A kde jsi vzal tohleto? Tu vidíte, orlý pohled. To vypadá jak nějaká květina. Paříž je nyní otevřená, můžete jen tak prozkoumovat město, případně si zahrát další misi pro jednoho hráče a pokračovat tak v Arnově příběhu. No to určitě uděláme. Tak, nedá nám to ještě, ano, přesně. Ohodnotit vzpomínku, to hodnocení je tady pořád? Ohodnotíme vzpomínku, proč ne? A furt jsou tady předvolené hvězdičky, můžu s tím něco dělat? Můžu. Tak řekněme, byli jsme v Bastili, ve vězení, dostali jsme se z něho ven. Viděli jsme Elise asi naposledy, dáme dobré hodnocení, proč ne? Tak.
Dobytí Bastily. To jsem řeknu. Bastily dobili vlastně, Bastilu dobili vlastně normální lidi. Za revoluce, že jo. A teď se to asi nějak nepovedlo, protože jsem dal taban, nezobrazilo se nám to tam. Škoda. Takže jde ta bázi. Tato píseň, jež byla složena roku 1790, oslavuje události 14. července 1789 a připomíná okolnosti, jež vedly k útoku na Bastilu. Celá obrazovka. Cože? Nechápu. Pojď to tady nějaký dva krystaly. Já jsem chtěl nějaký obrázky. Historicky. Bastily. No nic.